OK, takže já vás vítám od dalšího videa. Tentokrát zahrady z God of War, Cruise of Sparta. A druhý part, hráme load game. Aha, Poseidony. Temple of Poseidon, úplně sexy. Loading. Tak, už tam není. A já jdu nahoru. Já jdu, já běžím jako o život, tadadadada. Skáču do, úplně do toho kopce. Bůh moří. Bůh moří. Nech mě na pokoji. Tadadadadadada. OK, takže. Teď na nás promluví. Know thyself, and your path shall be revealed. Buď ticho. Missed you, Kratos. What treachery is this? Another trick of the gods? No, my son. It is me. Your father brought me here. I have waited so long. My father? Do not have much time, Kratos. Your brother does not have much time. Deimos? He lives trapped in torment, deep in death's domain. But he's gone. You told me that he was... I'm sorry. I had no choice but to lie. You must listen now. The Temple of Ares in Sparta holds the secret that will lead to your brother. The road will not be easy, but you must help him. You must. Kratos. He needs you. This cannot be. Why? Why would you do this? Your father forbid me to tell you. My father? Who is my father? OK, takže, jak jste teď mohli vidět, tak našli jsme naši matku, nebo Kratosovu matku, a bohužel zemřela. Nebo nezemřela, je to tady tohle stvoření divné. A my ho máme pravděpodobně zabít. Oh, tak to teda ne, to teda ne. Tam ale zuviska, fuj. OK, for light, heavy attack. OK, dáme heavy. Pojď, dáme heavy metal. Au!
Tak, dostal vás, co ti patří. Zatím. Jinak mluvila o tom, že... náš bratr žije. A že ho máme najít, ale že cesta nebude lehká. Takže zatím docela se daří. Takže ty do mě šít nebudeš. Ani nevím, jak ho máme zabít. Nebo ju, já nevím, co to je. Jestli ona nebo ona, nebo on. A au. Pojď, sviňo, ty tvoje zuby a já bych sem tě vyrval z té držky. Do pytle, tam není to... Kolečko tam mělo být. Já ti rozbiju hlavu o tu zeď. Au, jak mě můžeš bouchnout tak dozadu. Tak to teda ne, ty do mě tady bouchat nebudeš, kámo. Na to nejsi tak vyspělý, aby si mě mohl bouchat. A je to! Dostal spod čuni, to ti stačí. Teď se to promění zase na tu matku. Jen se proměň. Jo, aha. But for Kratos, the rage was almost palpable. Fate had once again pushed him to the brink of madness. Takže říkala nám, ať jdu do Sparty za svým bratrem. A co udělám? Půjdu do Sparty za mým bratrem. Jak jinak. Takže, máme to tady. A co teda budem dále dělat? Už vím, budem zase jako zabíjet všechny smrady tady. Ale první trik, dáme to tady toto. Jo, vytáhnem to, jo, Vetlantis, ok, vem to. Oh yeah, máme to, máme naši moc. A použijeme naše oko Atlantisu. Pojďte. Tak pojď, pojďte hoši, pojďte. Hošíci. Hoši. Hoši, nechte mě. Já vám nic neudělal, jenom vás chci zabít. Já nic neudělat. Jenom chci zabít vás všechny. Podívejte se na těch killů, teda hitů. To je hit, to je úplný hit. Československa. Dělaj, vypál, nezajím.
To je hitu, už budu mít 300 hitů. To je hit Československa úplně. Okay. I did it. Yes. Okay. Bam, bam říkám. Bam, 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 bam. A jedem, a bla, bla, bla. Prostě hop a boom a skum a... Jaký skunk? Já nemluvím, já tu mluvím o skunku. Proč mluvím o skunku? Já to tu všechno rozbijím. A já chci jít druhým směrem, protože tam je vylepšení, které chci. Počkej, tady toto ještě rozbiju. Tak jo. Jdeme na druhou stranu. Pak zase půjdeme na druhou stranu. Aby jsme si tož rozbito. Tak. A bum. Bum. Gorgonské oko. A další. Bam nahoru. Oh, Fenoxovo křídelko. Nebraň se, nebraň se. Nemusí se mi bránit. To nepotřebuješ. Proč bys potřeboval se bránit, když nepotřebuješ, prostě chápeš to. No, jenom běž. Utíkaj. Utíkaj, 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 utíkaj. Hop, hop, hop. To je úplně... Opa, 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 opa. Oh, co to je? Normálně jsem se aj možná trochu lekl. To je ta svíňa z prvního partu. OK. Tak jo, jedeme na ní. A já mu dám. Já mu dám co proto. Takhle mě vylekat. Svíňo, haha, tak se to musí. Tak jo. Shut up. Tak jo, našli jsme první ukladač v tomto partu, takže jak najdem další, tak to ukončím. A jaký jsi ten trotl? Tady to tady chce všechno zničit. Počkej, tady máme truhličku. Otevřeme truhličku. To vnímáme. Bez tak oko. Ne. Křídlo. Teda... Pírko. Nepotřebujeme ani jedno. Tak si to neuložím. OK, jdu nahoru. Jdu za váma. Počkejte na mě. I'm coming for you. Motherfucker. Ty se mi směješ? Tak to se mi smát nemáš, kam. Ty se mi smát nebudeš. Tak to teda ne. Tak jedeme. Jdeme. Tady se nám spawnou takové malé svíni. Budeme je muset zabít. No co říkám. Jsou tady. They're incoming. No jenom pojď. Já vás prostě takto bumnu a je. Da-da-da. Da-da-da. Pojď sem. Pojď sem. Ne, jenom pojď. Ty taky, pojď sem. Říkám, pojď sem. Tak ne, no. Když ne, tak ne. Bum. A bum. Tak ještě jednou a bum bum. A ještě jednou možu, ne? Tak ne. OK, bum a bum. Kabum, oh yeah. Super. Takže. Jdu dál. Tak, tady. Přesně. Tady dolů. Kolečko hop. Tak se to musí. Tak, nahoru, nahoru. Teď dolů. Zazbiju tady toto. Yes, tady toto. A další. Da-da-da-da-da. OK, OK, OK. Tady se to rozpadá. OK. Tady tyto svině nesnáším. Pojď sem. Ty taky. Ty taky. Tak, ty pojď sem. Ty sem pojď taky.
taky. Já opatřím, já tě zašlápnu ti tu hlavu a jdu dál. Běž. Já si věřím, prostě běž. Utěkaj, Foreste, utěkaj. Nemáchej tady těma rukama, kdyby jsi tady byl jako na návštěvě. No, sice si, ale nevadí. Okej, běž nahoru. Další ukládač. Tak to teda ne, Jdeme dál. Rozbiju toto. Počkej, běž dolů. A tady toto otevřu. Nemůžu. Nemám ten operativ, nebo jak se to tomu říká. Okej, teď mi zase něco řekne ten tlusťoch. Mám být daleko od tohoto? Dělá si srandu. Máš smůlu, prostě je tady ten obr, co byl v jedničce, nebo já nevím v kolika to je. Jo, byl v jedničce. Jo, úplně Poseidon, já úplně se ho bojím už. Terra. OK, já ji teď osvobodím, pojď sem. Ať to jak to bez doskáču. Gaia foretold of our salvation, ghost of Sparta. I have not come here for you or your kind. Do not be so naive, Kratos. Your path led you to me. You need my help. I need nothing from you, Thera. If you do not free me, then you will share my fate. You will die here with me. Free me, and my power will be yours. Without it, we will both remain prisoners of our torments. Takže když ji osvobodíme, dostaneme její sílu. OK. Tak co bych sám asi udělal? Osvobodím ju. Feras Bay. OK, takže teď se to tady všechno rozpontuje. A já musím rychle pryč, ale ona to tady rozbíjí. Co děláš, ty svíňo? Nemáš to rozbíjet, měla jsi mi pomoct. Nechci zemřít, jsem mladý. Ne. Jo, dobré, v pohodě. Uf. Jasné. Úplně. Jo. Pojď sem, pojď. Já se tě... Říkám, že se tě nebojím, kámo. Mám se tě bát, nebo ne? Já myslím, že ne. Ty jsi hodný, podívej se na sebe. Tak jo, teď jsi mě naštval. Bom, vybuchni. Jasné. Se musím poškrábat. Oh, ale se něž duchnu, kámo. To mohlo bolet. Tak jo. Joha, já neumím ten útok, vlastně. Jo, v pohodě. Já ten útok neumím ještě. Jo, já vím, že má armor. Už bys ale mohl vybuchnout. Co myslíš, co říkáš? Ale už vybuchni. Už mě neštví, ale vybuchni. Tak ne no. Když nechceš, tak prostě nechtěj. Pojď sem, pojď. Dej mi to. A máš to, dej mi to. Yes. Co máš po hlavě? Automaten gear. Díky za ten gyros. Ty co tady budeš stát? Tak jo. Tady toto rozbiju. Toto taky. A dám sem ten gyros. Sezamo, otevři se. Díky. Tak.
A tady toto rozbiju. Dík a tady toto si veznu. Díky za gorgonské oko. Teď můžu i Tarika. Tarika, nahoru, že jo, běž. A zase Tarika. A už jsme tady zase po druhé. Po druhé jsme tady. Jasné, v pohodě. Ne, ne, všechno se tu rozpadá. Jeď. OK, dám kolečko. Máme to v Terra's Bane a Erko a boom. To je úplně kabum, vezmu si to, ne to ne, toto, červené bladík. Plné bladiny si tady vezmem. A co dál? Co dál? Nic dál. Dva sifóny. No. Jedu dolů. Skáču dolů. Bum dolů. A je tady jakýsi trotl. Pojď sem, pojď. Tak jo, pojď, vybuchni. Bum ťa. Kabum, kabum. OK, já ti prostě tady naplácám na prdel, jo. Na holu ti naplácám, kámo. Pojď sem, já ti naplácám. Vezmu si toto. Dám vám toto. Díky všem, díky za pozdravení, díky za všechno. Nažerte se ještě. Pokud chcete, narvěte si tam kleště. A pokud chcete ještě, tak to máte smůlu. Au. Au. Ty jsi mě nabodl, kámo. Ty jsi mě taky nabodl. Tak jo, teď vám dám kleště tady. Tak jo, pojď sem, já ti to pěkně narvu do té držky, ty moje čepele. Blablabla, pojď ti to tam. Svíňo. Jen se nažer, jen se nažer. Pojď sem, ty. Bom. Já ti to pěkně rozdupnu ti tu hlavu. Pojď sem, rozdupnu ti hlavu. OK, zabil mě. Jo, you are dead. Úplně v pohodě. OK. Jdu dolů. Skáču dolů. Zabijím dole. Zabijím. Da. Čau, jed. No, tak ty jsi to mě, ale tak trošku jako... Tak jako jenom trošku, až jak to. Pojď sem. A bum ťa. Kabum. Au, blbés. OK, tak já mám toto. Nažerte se oba dva, pojďte ještě jednou. Pojď sem, dám ti do té držky tady toto. Dám ti to do držky, prase. Bám ťa. Jasné, hošku. Bum, bum, bum. Bum. Pojď sem, narvu ti to tam. Bum ti to tam. Tak. Pojď sem, já ti rozdupnu hlavu. Hlavičku, ano. A je to. Mám málo životu, radši si doplním životy. Životky si doplníme a pak si zaspíváme. No, to radši ne. Takže. Jedeme. Da. Zapneme vodu. A udělá se tam takový velký šmouch. No, a na něm pojedem normálně. To byste tomu nevěřili, ale pojedem na tomto. Na takové lávě. Na lávičce s vodou. Obsidiánek jsme si udělali. Rozždupnu tě, tebe taky, jako máslo. Když vejde nůž do másla úplně, pojď sem, ano, ty taky. Na všechny se dojde. Pojď sem, ano. Teď budeme skákat do boku. Bacha na to. La. Budeme si tady skákat opak Gangnam Style úplně.
Nebo Pašuptan style. Ano, vidím, láva teče. To je neuvěřitelné, ale láva teče. Ano, jdeme nahoru. Je tam ukládač, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte kliknout na tlačítko like a ještě na tlačítko subscribe neboli odběr, protože uvidíte moje, abyste viděli moje další videa z této hry a z jiných her na PSP a PS Vitu a také na PlayStation 2. Takže díky všem za všechno, za odběry, za lajky a tak dále. A mějte se super, takže... Čau.